Ahoj lidi, já jsem Lodrovska 75 a vítejte u dalšího videa. V dnešním díle se podíváme na stadion. Jelikož já už jsem se ho jednou prošel a našel jsem si na internetu mapu, tu vám napíšu do popisu videa, jak ji najít, aby to bylo snažší, abyste nebloudili 3/4 hodiny jako já. Raz, dva, tři, sem. No, takže v dnešním díle jsem si pro vás připravil jak staďák, neboli gym, tak ještě dalších pár věcí a jedna hezká, velice hezká zpráva. Mám okarínu za hezký, slušný prachy, za 400 gevu, laděnou do géčka. Ten, kdo to umí posoudit, tak to posoudí, ten, kdo neumí, tak ať si trhne nohou. Ale je to prostě nádhera. Ne, my jsme zase na začátku. To je hrozný tady to. Chcete se na to koukat vůbec? Já si myslím, že ne. Čtyři. Pět. To jsme chtěli, tak jsme dobře. Teď pod tady tím dýpkem dolů, to je 9, tady to bude 10. A jsme u Flannery. Trochu urychlíme. Máme rádi, že jsme poison. Klátí smrku. Půl tento. Máme heat badge. Velikož máme travní pokémony. Teda vodní. Jo, my jsme tady. To je složitý ten gym. No a jsme venku. Urychlíme to, ta nám dá Go Googles. Což je taková menší věcička. Jo. Hnedka ji vám ukážeme. Nebo že by až v příštím díle. Uhni, dědo. No. Ne, až v příštím díle. V příštím díle se podíváme totiž na to obrovské pískoviště.
Co nám teď zbývá? Co ty, Diakerman, jasně, ty se staráš o ty Pokémony. Kdybychom tady měli glitch nějaký, tak bych tamhle ty Pokémony mohl čornout. Ale to neuděláme, protože jsme hodní. Fuj, hnusná hudba. Tady to je hezčí. Já bych se vydal prozkoumávat nové cizokrajné rostliny. Ne, nebudeme prozkoumávat nějaký blbý kytky. Já to chci jednou projet bez kolize. Jedna kolize. Dvě, cože? Tak to je hrozný. My si totiž chceme jít zabojovat do Battle Tentu. Tady to město je stejně celý divný. Aha, tak to je contest. Já jsem měl za to, že tady je Battle Tent. No nic. Ano, už vím, co jsme to chtěli. Trick House. You're being watched. A máme tě. Ježiši. Máme rádi Trick House celou. Wave mail. Čeho wave? Mně se hrozně líbí Trick House. Numel, mrtev, odiš. No tak, mrtev. Vingul, mrtev. Tady jsou ty slabí Pokémoni. Takhle. Tady ten Trick House nám jde nějak dobře. No tak. Nevím, kolik jich je. 8 jako gymů. Jasně, našli jsme svitek. Tím otevřeme tohleto. Timerball, že bychom zvládli ještě jeden v extrémně zrychleným záběru. Tak dobře. Ta-ta-da-da-da-da. Thank you.
nemám co kecat. Já jsem chtěl zrychlený záběr, ale nevadí. Být či nebýt, to je otázka. Blít či neblít. No. Hearthstone. My se rozloučíme před Trighausem. Tak jo, mějte se a smějte se. Zdar! Zdar.